kdyby ráno kohout nezakokrhal, spali by tu všichni jako šípková růženka. I když děda Lebeda vysloužili námořník, o sobě tvrdí, že spí jako na vodě. Hej, plavčíci, vstávat! Raní ptáče dál doskáče. Já už dávno skáču. A co když se mi to dneska nepovede? A povedlo se! A děda Lebeda, ten jde na všecko s námořnickou rozvahou. Mně rychlé vstávání nedělá dobře. A hlavně musím ještě chvíli přemýšlet. Slyšíte, jak zhluboka hloubá? V tůňce u ostrůvku žil starý kapr. Jája s Pájou si dnes vyjeli, aby šupináče navštívili. Počkejte, kluci, jedu s vámi. Strýček už zase počítá peníze. Pšt, už připlaval, ať ho nevyplašíte. A zítra bude posvícení. Jájo, Pájo, šiv se prloď, kde ti kluci zase jsou. Jájo, Pájo, Jájo, Pájo. Musíme udělat pořádek doma i na dvorku, plavčíci. Vždyť zítra máme posvícení. Strýčku, takováhle krásná ryba tam plavala. Nejmíň metr měla, je v tůni u ostrůvku. Zatímco se u dědy Lebedy uklízelo, kupci Krkovičkovi nešel ten kapr z hlavy. Všechno je uklizeno, kapitáne. Jo, uklizeno. A co půda, plavčíci, tam je také nepořádek. Půda, to bylo něco pro kluky. My jsme něco našli. To jsem si dovezl až ze Šanghaje. To už je let, co jsem se plavil po jižních mořích. Hrším se proloď, plavčíci. Když je zítra to posvícení, tak vám na večer připravím překvapení. Jája s Pájou z toho sice moudří nebyli, ale už se těšili, i když nevěděli na co. Děda Lebeda je ale zarazil. Počkat, na ostrůvek pojedu sám. To by večer nebylo žádné překvapení. Budou koukat.
děda Lebeda se těšil, až se setmí. Až se setmí, vyrazím na kapra. Bude z něj spousta pěkných porcí. Těšil se zase soused Krkovička. Teď musíme počkat, až bude večer. Pak se na ostrůvek vrátím a uvidíte. Ale večer je čekalo opravdu překvapení. Pramice byla pryč. Já už vím, jak na to. Máme přece fárokáru. Měli, ale uklizenou a zamčenou. A Jája ztratil klíč. Strýček není doma, ale byl tam vzkaz. Jsem na ostrůvku, kapr bude. Já přece nechtěla, aby ho strýček ulovil. Mně se kapr líbí živý ve vodě. Pojďme za dědou. Krkovičko! Sousede! Já ho vidím. Krkovičko! Strýčku! Pane Krkovičko! Vždyť mi vyplaší rybu. Musím jim dát znamení, aby přestali. A tak ohňostroj nakonec spustil Krkovička. Kapr se dál prohání v rybníku a kluci si o té příhodě vyprávěli ještě po posvícení.